Pane profesore, vy možná máte i praktickou zkušenost s tím reprodukováním těch požadavků do té politické úrovně? Samozřejmě, že se s tím setkávám v té radě vlády, kde působím už 11. rokem s nějakým přerušením. Tak bohužel musím říct, že ten hlas průmyslu a svazu průmyslu není tak silně vyslyšen, jako tomu bylo v minulosti. To jasným důkazem je například pokles financování aplikovaného výzkumu. Aplikovaný výzkum prostě se dostává na okraj, přestože se podařilo paní ministryni udržet financování vědy a výzkumu na stejné úrovni jako letos i pro příští rok, tak ubývá aplikovaný výzkum. A to je to, co budeme hodně potřebovat. Víc než prostě základní výzkum v těch oborech, od kterých neočekáváme žádnou návratnost v budoucnu. Čili myslím si, že hlas by měl zaznívat mnohem silněji a že by vláda měla víc vyslyšet to, co potřebuje praxe. Já musím říct, že přestože apelujeme na vládu, tak za poslední rok došlo téměř k likvidaci výzkumné infrastruktury v oblasti umělé inteligence, robotiky a kybernetické bezpečnosti. Všechny dlouhodobé projekty skončily a nedostali jsme v této oblasti žádný nový, čili to, co se 10-15 let budovalo, tak teď zůstává bez financování. Totiž celé hodnocení výzkumných projektů pořád míří jenom na články a na patenty, ale v oborech, jako je umělá inteligence, žádný časopis není. Žádné patenty nejsou ani povoleny v softwaru. Čili jestliže máme starý hodnotící systém, tak potom se stane, že na ty obory, které jsou progresivní, prostě ty prostředky nezbydou. A kromě toho se začíná, a já hovořím zcela otevřeně, tady prosazovat systém neprůhledného hodnocení projektů. Například ministerstvo školství rozdalo minulý měsíc 7 miliard na špičkový výzkum z OPJAK, aniž byl zpracován jediný odborný posudek. Rozhodování prováděly čtyřčlenné anonymní komise. Anonymně podepsaný výsledek hodnocení přiděloval půlmiliardové projekty. A to, co se objevilo ve výsledných hodnoceních, prosím vás, to jsou odborně nekvalifikované výroky. To snad dělali úředníci. A když si představíte, že se 7 miliard rozdá bez odborného náhledu na špičkový výzkum, tak to dopadlo tak, že ČVUT nedostalo žádný projekt, Univerzita Karlova jeden projekt ve společenských vědách, VŠCHT nula projektů, Masarykova univerzita jeden projekt ve společenských vědách. Takhle transformaci neuděláme. Rušíme obory AI, když tuším snad každý pátý doktorát ve Spojených státech je v oblasti umělé inteligence. No ano, ale my jsme prosím vás vybudovali výzkumnou infrastrukturu pro AI, včetně robotů, za evropské obrovské peníze, 50 milionů euro. Rozšířili jsme to do Brna, do Ostravy a ministerstvo školství neuznalo tuto infrastrukturu jako velkou, protože žádná infrastruktura, která vznikla v poslední době, v posledních 5 letech, není uznávána za velkou výzkumnou infrastrukturu. Takže miliardy tečou do těch infrastruktur, které tady máme 10-12 let. Mnohé z nich nic nepřinesly, ale protože existují, dostanou peníze zas, ale umělá inteligence nic. Co to bude mít za následek, si spočtete sami. Odchod odborníků do zahraničí, anebo je udržíme tady, ale budou pracovat pro zahraniční firmy. A veškerý ten potenciál půjde jinam. České firmy nejsou schopny zaplatit. Takže situace je velmi vážná v oblasti digitalizace, umělé inteligence, robotizace. V Česku existuje 119 center velkých infrastruktur a dlouhodobých projektů. Kolik z nich je na umělou inteligenci a kolik z nich je na robotiku? Já vám to řeknu, to číslo vím přesně. Nula. Trochu jsem to čekal. To je naprostá nula. A prosím vás, jak svaz průmyslu, tak rada vlády, útočíme na vládu, počínaje premiérem, počínaje ministr. Za 3 až 5 let to přispěje k naprostému snížení konkurenceschopnosti našeho výrobního průmyslu.
To, co vyrábíme, z toho můžeme platit školství, z toho můžeme platit ministerský úředníky, z toho můžeme platit zdravotnictví. A nebude z čeho.